18. února začne 9. etapa rekonstrukce Českobrodské ulice přímo v Běchovicích. Rekonstruovat se bude úsek od mostu přes Mlýnskou Strouhu až pod Dolnopočernickou. Jedná se o pokračování celkové rekonstrukce, která probíhala v loňském roce. Tyto práce budou prováděny na komunikaci včetně odvodnění. To znamená, že tam bude muset být vybudovaná nová odvodňovací stoka a zároveň se napojí na splaškovou kanalizaci, která je tam problematická. Dále budou opraveny povrchy vozovky, chodníky a součástí je koordinace s opravou veřejného osvětlení. Rekonstrukce výrazně omezí dopravu a čekají se velké komplikace. My budeme pracovat vždy v jedné polovině vozovky. Práce budou probíhat koordinovaně tak, aby tam mohla být puštěna doprava, ale pouze rezidenti, městská hromadná doprava a integrovaný záchranný systém. Rekonstruovaným úsekem budou moci projíždět jen řidiči s povolenkou úřadu, a to kyvadlově. Provoz bude řídit semafor. Naší snahou je zachovat co nejplynulejší provoz, proto jsou vydávány povolenky zejména pro rezidenty, tak aby byl umožněn co nejplynulejší provoz zejména pro MHD. Jsou připraveny dvě objízdné trasy. První vede z Mladých Běchovic k ulici Ve Žlípku a na nájezd na dálnici D10. Druhá vede z újezdu